Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního nového videa a dnes si spolu dáme pár kormenčí. Že na streamu jste si o to psali a dneska budeme utíkat z nemocnice. Což parkour nebo skákání nebo něco takového, tak mně nejde. Naštvu se vždycky, už jsem to park, že jsme to i streamovali jednou. Lidi, hrozný. Ale tak, psali jste si o to, tak co můžu dělat? Takže máme tady jsme v pokoji, nic, jdem dál. Máme doktora, a jo, tady budeme skákat, no, tak to už se naštvu u tohohle. Ryb. Ne, fakt mi to lidi nejde, takže fakt budu to asi hodně dlouho hrát, nebo spíše takhle, budu asi hodně dlouho u jednoho levelu. No. Tak si to dáme ještě jednou. Nepřeskočili jsme ani jeden laser. Trochu smutný, já vím. Ticho. Oh, mám jeden. A tím jsme skončili. No. Tak jdeme ještě jedno. Tak doufám, že tak do 10 smrtí bychom to už mohli mít. Tenhle jeden level. Jedna, dva, tři, čtyři, jsem nejdál. Teďka umřu, ne, dobrý. Na tohle musíme šlapat, jo, jinak by bylo v koncích. Tak jo, tohle bylo v cajku. Jo, tohle je v cajku, ty skáká, to přeskakování mi fakt nejde. Fakt. Teď jsem viděl smrt mezi očima, teda před očima. Tak jo, postele, nesmím spadnout, jasný. Cajko, dobrý, co? Tak jo, ten první zatím byl nejhorší. Sakra. Tohle něco dost podobného. Nevadí. A taky umřela. Dobrý. Jeden, dva, tři. Sakra. Mně se strašně vždycky líbí, jak ta hlava se takhle rozletí. No, tak jdem ještě jednou. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Brzo! Sakra! Nebuď zbrklá, Markétko. Tak jo, teďka to dám, věřím si. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Mám to! Tak jo, jdem dál. Ne, lidi, fakt z toho mám radost, protože mě to fakt nejde. Dobrý, dobrý, počem. Co to je? Jaký automat, kus automatu, že jo? Tak jo, dobrý, tohle jsme taky zvládli. Fakt to přeskakování nejhorší. Jdu dobře? Jo, asi jo, očividně asi ano. Jsem dolů, asi nesmím, co? Nebo mám? Aha, tak já jsem měla. Sakra. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Mám to. Mám to, mám to, mám to. No. Když jsme v nějaký jeskyni s krystalem, ale hezký krystal je teda. Ne, na to nevím, v jaký... Ona tam strčela nohu. Jeli to. Aha, na to jsem taky neměla šlapat. Ale to jste neřekli. Aha, tak já tam musím skočit. Nevadí. Tak už to vím. Jedna, dva, tři, čtyři. A tady taky skáču radši. Radši všude skákat. Jo, tady očividně si vlezem nahoru. Dobrý. Vlezem tunelem. Sice nahoru, ale je to taky tunel. Nebo ne? Ne, to je dobrá. Jo, já vím, že určitě v komentářích bude hrozný, že jsem strašně jeli to, že mi to nejde, ale tak já za to nemůžu, prostě nemám na to vlohy. No. Tady jsem, tady je to úplně úzké. Ale co to je, to jsou nějaký... nevím, co to je.
mám to. Injekce, no. Jo, tak teda jsem dlouho. Je. Tady budu sakra dlouho, si myslím. A nebo teda na druhý pokus? Tady je blbý, že tady jsou ty lidi. Hop. Hop. Dobrý. Dobrý. Skáču. Chápete to? Mám to. Dobrý. Dobrý. Mám to. Mám vyskočit ještě nahoru? Ne, že umřu. Ne. Na podruhý. Sakra. Tak na to se v životě. Jo, tak trefím. Já myslím, že se netrefím. Že to je moc úzký. Je. Ups. Já jsem ale jako v 11. jako stage nebo levelu nebo to je jedno. A jsem celkem daleko. Tam je celkem umírá hodně lidí. Ale já mezi nima nejsem. Dobrý. Ha, umřela. A já ne. No. Ne, že bych jí dopřála, že jo. Nikdy. No, tak tohle snad přejdu. Přejdu. A v cajku. Ale let. Ledám. Se zavřenýma očima sice ne, ale dám to teďka. Doufám. Nebych, já bych nemohla, kdybych teďka umřela. Vzalo mě to vejpůl. Asi půjdem k jedné straně, typuju. Dva. Dobrý. Tři. Mám to. Je to moc daleko. Dobrý. Oh, to jako... To musím se pochválit, jako fakt mi to jde výjimečně. Ne, sakra, tak tohle mi nejde. Skočíme. Hop. Hop. Teďka to vrátím sem. Hop. Hop. A hop. A mám to. Ježdu. Myslíte, že tam bude dlouho? A ještě umřel. To. Já vím, že bych mohla skákat, ale věřte tomu, já bych jinak umřela. Což to nechci. Dobrý, se hezky zastavíme, otočíme. Dobrý, teďka zase se otočíme. Hop. Dobrý. Ha, dala jsem to. No tak tady se báj. Lidi. Jedna. Dáme to takhle. Dva. Tři. Mám to? Já chci s tebou. Nebo se nemám chodit? Jo, tady nějaká tyč. Aha. Ježíš, dobrý. Jo, jsem tam. Aha. Tak prý musím dolů a naskočit odsad. Ale ona nechce naskočit. Tak. Ne. Tak. A, jo, už tam. Už. Super. Kam teď? Dolu. Dobrý. A jsem... Jo, dobře. Jsem fakt nevěděla, kam mám jít. Kde tady jenom nějakou rourou. Dobrý. A trefíme. A co je tohle? Ono to je někde přestane. Dobrý. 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 Tak, a máme to. Jde mi to. Už jsme ve 20. To je ocas. Sakra. Jedna. Ups. Nevadí. Jedna. Dva. Tři. Čtyři, pět, šest, sedm, mám to! Teďka po tomhletom. Tak jo, jít rovně.
dobrý, celkem mi to jde, tyjo. To bych asi v reálu nepřešla. Na to šít rovně. A tady jdem... sem? Já to mám? Jdu dobře? Já nevím, jestli jdu dobře. Tak jo, teďka by bylo řečeno, že už to je konec. Já bych šla dál. No nic. Dala jsem to sice s pár smrtím, ale to nikdo neví, než mě prásknete, jo? Ne, musím se fakt pochválit, že mi to šlo. No nic, lidi, tohle bude asi všechno a děkuji, že jste se podívali, můžete dát like a komentář a uvidíme se někdy u dalšího videa, takže ahoj!